Dobrý den, jmenuji se Helena Brzobohatá a vítám vás v mém cukrářství Hela u dalšího online kurzu. Cukrařině se věnuji více jak 20 let, z toho posledních 8 let praktické výuce. Své fyzické kurzy jsem přesunula také do online světa. Jako v každém kurzu, i v tomto si nejprve představíme suroviny. Na krém budeme potřebovat 400 ml vody, 100 g čokoládového pudinku, 150 g cukru krystal. Vyrobíme si těsto nebo krém. Vypadá takhle. Upečeme, co je potřeba. A nazdobíme. Zase otočíme v čokoládě. Narovnáme, trošku otřeme a dáme na mřížku. Od představení surovin až po hotový výrobek. Členstvím získáte přístup ke všem kurzům a můžete se k ním kdykoliv vrátit. Své členství potvrďte kliknutím na tlačítko pod videem a přidejte se ke stovkám dalších členů. Budu se na vás těšit. Pečte s Helou.